Es que vás opět vítám u dalšího videa a dneska, jak už z názvu víte, bude to Brawl Stars, ale odpoledne to mi jedem na zápas, tak a já teď budu šetřit opening. Lidi, jestli chcete si se mnou zahrát, tak máte možnost. Nejsem v žádném klanu. Na mobilu jsem v klanu, nevím. Je v HFR, ale to musíte mít 15 000. Jste mohli jít. Teda mám prostě opening za chvilku. Nevím, jestli vy máte taky opening, ale opening je zapnu tapek. Mě někdo volal, to bylo toto. Lidi, koho si mám vzít, řekněte mi. Asi Nitku. Odebírejte, sdílejte toto video, odebírejte, dávejte lajky. A zatím třeba o opening. Když dáte tady 20 lajků. To dám opening. Do 5 minut jako. Co se mu bude týmovat? Tak nic, ale to je moje. Jsem dělal mega chybu třeba. Lidi, ne, dopí. Sorry, že mu v testě, ale nevadí. Tady dávat play again. Nejde mě to tady. Jo, jde. Dobrý. Play again. Pojďte se do mýho klanu. Můj klan je fakt dobrý, tak nám lajkujte video. A můj support to creator. Mluvám se, kdyby tam to stoplo. Mega se omlouvám. Nevadí. Tablet Samsung, něco. Je to fakt dobrý. Ten tablet. Jako je mega velký a vejde se vám tam hodně her. Já to tam mám dvě, protože nechci tam mít hry hrozně moc, aby se mi to potom nesekalo. A jedu se být asi toho Barleyho. Barley, ten je noob. Jako dopí, to jsem neměl, rip. Dobrý.
Ignorovat. Nevadí. Utíká, víte, protože se mi bojí. Že omlouvám se, mě teď štěká pes, kdyby bylo tam něco. Nelly! Štěká mám pes, omlouvám se. No. Co je? Nic, jsem vám... Dobrý. Omlouváme. Neli. Nevadí. Druhý místo. Nelino! Ticho, co je? Ticho. Honziku, dáš si křupinky, než pojede? Celý pokazva do píči. A kdo to pokazuje? Ty. Hele, já natáčím. Dáš si křupinky, než pojede? Nevím. Mám tě tam připravit? Tak já tě připravím, líko si to. Lidi, to bylo všechno. Zvuči Honza. Tak čau.